Ano? Ne, vy on! Vaše jméno? Já. Jo, vy. Já jsem já. Asi vám nakopu zadek, na vtipky nemám chuť. Jejich humor. Teď z vás vymlátím pubertu. Je suchej jak týden starý sushi. Jsem na půl Číňan, kámo. Jestli jsi na půl Číňan, jsem na půl Černoch. Jackie Chan a Chris Tucker. Musíte mi pomoct. Opět v akci. Chápete, jak je to nebezpečné? Křižovatka smrti 3, tentokrát v Paříži. V neděli večer na Nově.